Tak čau čau LEGO fanoušci, je tu pátek a s tím spojený LEGO časopis. Bohužel u tady toho časopisu se mi potvrdilo, že ne vždy, co si objednáš, přijde tak, jak by mělo. A to se hned ukážem. Ale byla to objednávka více časopisů, všechny časopisy v pohodě, až bohužel na tenhle. Máme tady teda figurku Koula a Lasky. Bohužel první věc, která tam je, tak to pouzdro na minifigurky bylo úplně takhle zmuchlaný, úplně fakt jako zničený pomalu. Koul, ten přišel v pohodě, toho máme tady, ostřiho, tak. Toho máme tady, ten je úplně v pohodě. První věc, bohužel, co je, tak jeho maska je fakt natěsno. Můžeme tady vidět i praskliny, neboli jakoby odlitky, jak se roztáhla ta hlava. Tady máme taky takovou podivnou čáru, když se na to koukneme. Bohužel asi je to nějaký vyřazený časopis nebo nějaký nepovedený, nevím. A když mu sundáš hlavu, tak bohužel prostě nejde vytáhnout ta hlava z té kápě. Takže bohužel si neprohlídnem druhý obličej. Ale jinak ta figurka je úplně v pohodě. Kladivo taky. Akorát tady teda můžeme vidět drobný defekt. A to ten, že tady je to takhle jakoby uštíplý ten roh. Doufám, že to bude dobře vidět na kameru. Mohlo mě to evokovat už v první chvíli, že vlastně ty figurky už byly v tom obale skoro postavený. Ty zbraně taky, že to nebylo jakoby přímo nasáčkovaný. Ale jinak, když se podíváme na figurku Koula, tak je úplně v pohodě. Print není nějak poškozený, print je úplně v pohodě. Z druhé strany taky, jenom akorát prostě nesundáš tu samotnou hlavu z té přilby. To je bohužel škoda. U druhé figurky, u Lasky, tak bohužel nám chybí komplet čepice. Takže jenom takhle s hlavou, bohužel nemáme tu čepici, ale jinak taky print úplně v pohodě, zbraň v pohodě, nic se s ní nestalo. Printy žádný vůbec jakoby poškrábaný, ty jsou úplně v pohodě, akorát mu chybí ta čepice. Jinak celkově v tom časopise tak je bohužel další defekt, a to, že tady měla být karta se samurajem X. Ta tam bohužel není. Je to bez karty a navíc přišel takhle celý přetržený. Akorát tady ta první stránka, pardon, ta první stránka přetržená není, jinak celý časopis je takhle natržený. Což je škoda, protože samozřejmě máme tady komiks. Je to teda především o souboji, o nějakým turnaji, kde jsou ty, že jo, hadi proti ninjům a je tam souboj hlavně Koula s Laskou. Zde pak máme reklamu na LEGO Star Wars časopis, kde byl Palpatine, což super. To doufám, že někde seženu. Plus v něm byl booster pack na LEGO Ninjago. Můžeme vidět, že to je nějaká šestá série, takže to může být z roku jak 2018-19. Jinak komiks nám tady pokračuje dál. Tady pak na půlce tak máme hodně pěkný plakát, akorát, že bohužel je roztržený, ale plakát s GM vypadá fakt hodně pěkně, jako za mě. Druhá strana tak je vlastně se záporákama. Vidíme tady všechny ty záporáky, což za mě vypadá ten plakát taky pěkně, akorát to prostě kazí dojem toho, jak je to roztržený. Bohužel, ale i to se může stát, když objednáváš nějaký časopisy z internetu nebo to, tak se to bohužel může stát. Tady přesně vidíme Lasku s tou hlavou.
tady máme i přidělanou nebo zlavou s tou čepicí, která bohužel nedošla. Zde pak máme návod na koula, ten byl teda sestavený, i to kladivo bylo sestavený. Zde můžeme vidět, že má ještě naštvaný obličej, což bohužel my se prohlídnout nemůžeme, protože nejde sundat ta rouška. Tady pak máme nějakou reklamu na set s Laskou a tady pak máme i na Dže a na Káje. Tady pak nějaký ty puzzle. Tady další reklama na set s Zlatým Lloydem. Zde máme to původní Kájovo auto, což to vypadá hodně dobře. A řekl bych, že mnohem lepší set než to nový auto teďkonc. Tady to starý, to vypadá mega dobře a má i docela dost funkcí. Pokud byste se na to chtěli podívat, myslím, že Míša Stavitel na to dělal recenzi, mám takový dojem, a to auto vypadá fakt dobře. U mě ho zatím bohužel nenajdete, nemohl jsem ho ani nikde najít. Tak, tady pak máme reklamu na další časopis a můžeme vidět, že tam byl Lloyd a ten duch. Plus zase nějaká ta zlatá karta. A tady na konci tak máme reklamu na Battle Sety. Jako máme teď konc Pinry, tak byly i Battle Sety a musím říct, že ty vypadaly fakt dobře. Jak tady Kai i Jay jenom v tom tričku a to vypadají hodně pěkně. Tady pak máme Nindroida proti Zainovi. A zde máme pak koula proti tomu duchovi. Za mě vypadají hodně pěkně tady ty sety. Pokusím se je někde sehnat, ale uvidím, nic neslibuju. A to bude všechno pro tato video. Takže máme tady dvě figurky, bohužel tady u Lasky nekompletní hlava. A koul ten je v pohodě, no, až na to, že prostě mu nemůžeš vyměnit obličej. Jinak figurka je kompletní, je v pohodě. Tady teda ten potisk taky všechno v pohodě, akorát ta čepice, no. A pak tady máme časopis a plakát, no. Bohužel, jako, kdybych to bral, kdyby to přišlo úplně v pohodě, tak dávám takový 9 z 10, protože plakát super, v pohodě i karta, koul v tom brnění, jakoby i s tím printem a to vypadá fakt hodně dobře, Laska je taky v pohodě, takže bych klidně tomu časopisu dal 9, 10 z 10, úplně v pohodě. Jenomže přišel ve stavu, v jakým přišel, chápu, za to nemůže Lego, za to může ten, co mi to poslal, takže to trošku ovlivňuje moje rozhodování. Tak jo, hele, to bude všechno pro tato video, já vám moc díky a my se uvidíme u dalšího, takže zdarec.